Jak vidíte, nejsme v žádném nudném televizním studiu, ale v prostředí, které k Floridě neodmyslitelně patří. Sluníčko, moře, molo, lodě, palmy, bazén, no prostě všechno tak, jak to má být. Já bych vám v každém díle své Daily Show chtěl představit zajímavé lidi, které tady pro vás na Floridě objevím. Budu si s nimi povídat, ukážu, co umí, co dělají, nebo co dělali a doufám, že to bude velmi zajímavé i pro vás. Já sem jezdím do Ameriky moc rád a říkal jsem si, že by třeba mohlo být zajímavé představit vám ji trošičku jinak, než ji znáte ze seriálů a z filmů. A protože začíná mít malinko hlad, vymyslel jsem si na úvod takovou malou etítku. Já půjdu do restaurace, budu si normálně objednávat česky, nepromluvím slovo anglicky a uvidíme, co se stane. Buď to mi něco přinesou, no, anebo umůžu hladě. Tohle vypadá dobře, jdeme na to. Hi, how are you? Yeah. You? Já bych si dal bramborák a pivo. Ok, fajn. A uvidím, co jsem si představila pod pojmem bramborák. Ok, it's potato pancakes and beer. Mm-hmm, tak doufám, že mi do toho neplivli jako přichází. Do jídla ne, pane Dejdar, ale do piva ano. Slyšeli jste to, co já? No, jak je vidět, Čecha potkáš úplně všude na světě. A tady na Floridě já budu pátrat po těch nejzajímavějších. Tak bramborák je úplně luxusní. Pivo je plzeňský. Tak na zdraví. Pokud dostanete na Floridě chuť na pravé české jídlo a pivo, tak určitě navštivte Prague Restaurant v Sarasotě, no a budete jíst na stejném místě jako třeba Jiřina Bohdalová, Radek Štěpánek a nebo americká televizní hvězda Jerry Springer. Když už jste v té Americe, tak musíte vidět pravý americký legendy. K tomu samozřejmě patří auta a motorky. To znamená Jeep a Harley. Jeepy znají všichni už minimálně od druhé světové války. No, Harley v podstatě taky. To jsou prostě ty největší americké legendy, jaký si dokážete představit. A v tomhletom provedení, to je prostě naprostá špička. Něco takového, to se vidí jenom málo kdo. Já jsem měl štěstí, že mám kamaráda Toma. Ten jenom otevřel garáž, nastartoval, udělal vyjel hezky ven, no, teď to můžete vidět všichni i vy. No. A samozřejmě, že budeme koukat jenom na to, jak to tady stojí. Ono to taky pojede. Tak jdeme na to. Když budete dobře hrát hokej a budete pořádně trénovat a budete mít úspěchy, tak až skončíte, tak třeba budete moci jednou prodávat takovýhle parádní káry, jako tady má Pavel Kubina, legendy automobilový pod svým jménem. A teď už se hezky paví, celý život makal a dřel. No a teď už si prostě jenom tak pro radost prodává autíčka, kupuje, pár jich tady má, ale vepředu má úplně super parádní kousky, to vám musím ukázat, protože kdo třeba máte rádi takový ty klasický Volkswagen, takový ty, co v Americe v 60. letech v nich jezdili hippíci, tak to tady má taky. Mým prvním hostem bude mistr světa v ledním hokeji a držitel Stanleyova poháru z roku 2004, vynikající hokejista Stanislav Neckář. Nebudeš jenom zpovídaná osoba. Jo, na to tě chci upozornit. Jsi samozřejmě můj host, ale ty několikrát za to naše povídání uslyšíš jeden zvuk. Jo? A to je tenhle ten zvuk.
Jakmile uslyšíš zatroubení nebo facku, hned mačkej, protože pak přijde... Dobře. Pak takový typický český trest, dá se říct. Yeah. Takže vrátíme se na začátek. Pamatuješ si to období, tu chvíli, kdy jsi vstoupil na americkou půdu poprvé? Pamatuju si na to a bylo to vlastně před draftem, kdy jsem byl draftovaný v roce 94. A v té době na nás čekal Rich Winter, který nás měl odvést do Hartfordu, kde se to všechno konalo. A cesta z letiště, to teda byl pro mě obrovský zážitek. Ale ty už si v 16 letech dostal profesionální smlouvu, takže jsi byl hodně dobrý. Tak dobrý. Jarda Jágru s Frantou Jounem si mě vlastně vzali nahoru a dali mi šanci tam hrát a já jsem jim do dneška za to jako strašně moc vděčný, protože si myslím tím, že mě vytáhli nahoru, mi to strašně pomohlo připravit do NHL. Kde jsi nastoupil teda poprvé ten NHL? Který to byl mužstvo? Poprvé, no, tak to bylo v Otavě. Byl jsem draftovaný, mě tam přivítali všichni dobře. Byla tam skvělá parta a opravdu se o mě starali perfektně, takže já mám jako na to velmi dobrý vzpomínky. Já musím říct, že už se vlastně se Standou známe 22 let, protože jsme se právě poprvé potkali v Otavě, kdy hrál za Senátory. Pamatuju si dokonce, že mě vzal na jeden máš mejdán k Seanovi. Hillovi, jo. Bitka, jsi říkal, že to bylo. A ne, to byl můj partner defenseman, ale měli jsme tam na tom jednoho bitkaře, Dennis Vial se jmenoval. A ty říkáš, že skoro nehraje? Nehraje, ne, on v té době nehrál, on možná 2-3 minuty na ledě a jenom serval. Ale opravdu se uměl rvát dobře a co si pamatuju, tak ho i někde vytáhli, že on dřív boxoval a nějakým způsobem se naučil bruslit a oni ho opravdu měli jen na ty bitky. Prosím tě, jak to vypadá? Lidi mají takhle samozřejmě různý představy o tom, ale motýlce nebo co to je? No. Motýle, pořádám brcha, to je. Představu o tom, jaký to je, když jako toho hráče vyměnějí. Je to velký fofr? Jak se to děje třeba? Nebo jak ti řeknou, že jedeš prostě, jak to trvá, týden máš na to, měsíc nebo? No, máš na to kolikrát třeba jenom 2-3 hodiny. Jo? Jak to? No tak třeba řekněme, já když jsem byl v New Yorku, tak z New Yorku mě vyměnili do Phoenixu, jo? Kde jsem hrál za Coyotes a zrovna jsme byli tady v Tampě. A tenkrát tady byla v té době i se mnou... Pozdě zazněl. To tak kamaráde, dostaneš. On je rychlej. Dostaneš trest, nedá se nic dělat a je to typický český trest, ale já si myslím, že v tuto chvíli si ten trest dám klidně s tebou. Jo. Ty budeš muset hned na exáče vypít prostě jedno dobrý český chlazený pivo. Prosím, pivo. Tak Stando. Tak tohle je za trest, jo? To je za trest. Já jsem si to myslel původně jako trest, ale rozhodně to trest není, naopak nám to musí hodně pomůže. Takhle, no, dobře. Píš český pivo tady? No určitě, tady Plzeň, tady piju, no. Jako tak správný jo. Písičák, zidějíc, vole, piju Plzeň. No, jo. A to bodlo. No dobrý. Takže 2-3 hodiny si říkal, že to někdy trvá? Jo, já... Řeknou prostě zbasí skřínku, dej si věci do brašny a... Jo, u mě v té době mě vlastně zavolal manažer a bylo to vlastně u konci, kde je ta deadline, jo, takže jsme věděli, že zkrátka někdo může být vyměněný a většinou je to do těch 3 hodin odpoledne a on mě volal asi nějak ve 3:30 a řekl mi, hele, zkrátka nic osobního, ale vyměnili jsme tě do Phoenixu a letadlo ti letí za 3 hodiny. Takové je to fofr. Takže je takové to fofr. No a pak šupy to presto, po určitý době jsem vlastně do Tampy a tady už si zůstal. Jak dlouho seš tady? A tady v Tampě jsem vlastně od roku 2001. 2001, takže já jsem... 18 let? No. Už jsi tady plnoletej. Jo. V Tampě. Řekni něco, jak velkou máš rodinu? Tak rodinu mám poměrně velkou, manželka je vlastně Kanaděnka. My jsme se spolu už seznámili v Otavě. Takže už jste spolu dlouho? Takže už jsme spolu dlouho, jo. Už jsme spolu dlouho. A vlastně až od té doby všechny moje děti se narodily tady v Tampě. V Tampě? Takže jo, moje vlastně první dcera ta se narodila v roce 2003. Pak jsme měli 2005. Vyzni! Ale Labus přiletěl, ale. Rumburat, jo, na šmíru je i tady. Jirko, mazej!
tady v Tampě si vlastně dosáhl toho největšího úspěchu, jaký se hokejistovi může přihodit a o jakém všichni hokejisté na světě sní. To je nejen mistrovství světa, což si taky mistr světa, ale hlavně tedy vítězství Stanleyho poháru. Jo, v tom máš pravdu. A abych pravdu řekl, tak já jsem nikdy o tom, že jako vyhraju Stanley Cup ani tak nějak nesnil, protože v té době, kdy my jsme vyrůstali, že jo, tak to ještě bylo v jiném režimu, tak jsem ani nevěděl, jestli vůbec bude nějaká šance se vůbec sem dostat. Po mistrovství světa to jsem vždycky, jako, protože jsem sledoval náš národák, když jsem byl malej, a to jsem určitě chtěl vyhrát a to se mi podařilo, ale já jsem to vždycky měl tak nějak jako po krocích. Nebylo to hned, že chci na to nejvyšší. Já jsem to měl už odmala tak, že jsem chtěl vždycky hrát už za ten mladší dorost v tom Písku, ještě v té době, kdy jsem hrál, a pak vlastně jako můj nějaký cíl byl hrát za to Ačko, a když jsem byl v tom Ačku, tak jsem se chtěl být draftovaný a dostat sem a hrát i za nároďáka, a vlastně tak nějak postupně se to všechno vyplňovalo a jsem spokojený. No a tak tohle je teda dres, vítězný dres ze Stanley Cupu tady dokonce. Ty dresy jsou na každý zápas nový? My jsme měli, myslím, 4 sady dresů, tak ne na každý zápas. Je možný, že teď dělají na každý zápas, ale my jsme měli 4 sady a pak ten jeden vlastně jde nám. Tady kluci mi ho i vzadu podepsali. Je to od všech podepsaný. A potom ty ostatní dresy, ty jdou do různých aucí. A... Jasně. Proč jsi skončil? Já jsem skončil z toho důvodu, že vlastně už jsem jako byl dost otrávený, ale ne otrávený hokejem. A já jsem začal mít velký potíže s tříslama a prodělal jsem asi 3 operace. Jednu jsem měl v Čechách a abych pravdu řekl, pokud někdo něco měl s tříslama, tak mi dá za pravdu, že je to strašná jako piplačka. A 3 měsíce s tím jako posiluješ a děláš něco, pak stoupneš na led, cítíš se líp a najednou zase v tom něco praskne a píchá v tom a ono se to nedá. Takže já už jsem vlastně byl i v takové fázi, kdy jsem vlastně na konci nějaké kariéry a já jsem si, nebo já, moji rodiče mi jednou řekli, pokud jako to nebudeš dělat na 100%, tak to nedělej vůbec. Jo, a já jsem se tím řídil, já jsem zkrátka řekl, skončím s hokejem a začnu dělat něco jiného. No a co jsi začal dělat? No, začal dělat, já jsem se vždycky zajímal o doutníky a strašně moc mě zajímá i historie o tabáku, tak jsem o tom četl různý knížky a potom se naskyt vlastně jako jakoby biznis, který jsme mohli koupit s Dave Andrejčakem, který se mnou taky hrál a který mu taky chutnají. Jo, hrál, byl náš kapitán, vlastně když jsme vyhráli Stanley Cup, hrál dlouho v Torontu, v Buffalu. Takže my jsme, mimochodem taky má rád doutníky, takže jsme spolu tenhle biznis rozjeli a vlastně co jsme udělali, vzali jsme karavan, který se jmenuje Airstream, je to takový stříbrný, no, 30, takový, vypadá to jak střela, jo. Vypadá moc hezky to vypadá, hlavně když se to naleští. A vlastně dovnitř jsme udělali takový pohodlný sezení a lidi tam můžou jít a dát si v klidu doutník, poněvadž tady se udělali nový zákony, že se nesmí nikde kouřit, což úplně chápu. Já si myslím, že by neměli lidi kouřit okolo dětí. A tak pro nás vlastně nebo nějakým způsobem jsme se rozhodli, že bychom mohli přivést tenhle cigar lounge na různý akce, jako je golf, narozeniny. A musím říct, že jsme s tím jako hodně zabodovali, byli jsme úplně první v Americe, kdo tohle to udělal a bylo to hodně velký zájem. Proč zrovna tobě se říkal Basta? A já jsem tohle přezdívku dostal od táty. On dřív hrál hokej taky a jemu už říkali Basta. Aha. A já si myslím, že to bylo o toho, že on zkrátka hrál hokej, ale ještě k tomu hrál na kytaru. On byl velmi dobrý, jo, on, vím, že byla jedna doba, kdy se musel rozhodnout, jestli bude hrát hokej, anebo tenkrát v těch Budějcích byla kapela, která ho chtěla vzít, aby s nima hrál. A asi hokejisti, protože asi o těch kytarách a basa moc nevěděli, že to je jiný nástroj, tak mu začali říkat basa. No, protože my jsme i spekulovali s Pavlem Kubinou, jsme se o tom bavili, a on říkal, no tak on ten
Vaši Standa hraje na ty bicí, já jsem říkal, no jo, ale bicí, proč by mu říkali basa, když hraje na bicí? Ne, je to, protože mojemu tátovi všichni říkali basa, jinak jim neřeknu, i když přijedu zpátky domů do Písku nebo do Budějc, tak všichni mi říkají basa, když vidím kluky basa. Samý basa, pak nakonec mi začali i říkat basa tady, protože Pavel Kubinu mi začal říkat basa, všichni basa, co to je, tak oni mi ani nevěděli proč, ale říkali mi basa. No když už mluvíme o tom Pavlovi Kubinovi, tak já jsem si za ním zajel. A chtěl jsem, aby o tobě něco řekl. Chceš to slyšet? No, dobře. Tak já ti to pustím. Poslechni si, co o tobě řekl. Vždycky, jak slyším jméno Stanleckář, tak se musím zasmát, protože on byl vždycky takový komik v šatně. Bavil celý manšaft a všecko měl vždycky tak, jak se říká, na háku až skoro. A ještě jednu věc si dobře pamatuju, nikdy nechtěl jezdit do rohu pro puky. Tam se mu moc nikdy nechtělo. No tak je to pravda, já jsem jako byl vždycky takovej jako v klidu. A i když ten hokej jsem vždycky bral úplně na 100%, ale jako z ničeho jsem se nějak nestresoval, jo? Protože jsou takové chvíle, kdy vám to spíš uškodí a Pavel ten mě tak zná a kolikrát i on byl v takových situacích, že si pamatuju, že jeden rok se mu, nebo rok byly období 5 zápasů, kdy se mu zrovna tolik nedařilo a tak jsem se snažil různýma věcma rozveselit, takže jsme spolu jako zažili hodně srandy. A o tom, jestli jsem nejezdil do rohu, tak to si bude muset pustit nějaký video, aby se na to podíval. My si najdeme nějaký archivy a mrkneme se na to, jestli jsem toho rozhodu jezdil nebo nejezdil. Já jsem tě poprosil, jestli by si mi přinesl, nebo nám přinesl ukázat Stanley Cupový prsten, takže ops, už. Jo, můžeš to vyndat, jo. Jo, vyndej. Takhle obrovská. Mm-hmm. Jo. Jo, tam je tvoje jméno. Nosíš ho někdy? Někdy ho nosím, když jsou různý takové akce, děláme něco se sponzorama, nebo tak si ho vezmu, ale normálně, abych si ho bral, tak ne, je to celkem velký a vždycky s ním někde zavadíš, tak nerad, aby se s ním něco stalo, chtěl bych to... Jo, určitě. Jo, každý vlastně rok tyhle prsteny, ten manšaft si udělá svůj design a potom to vyrobí. A my jsme vyhráli proti Calgary. A vlastně Amerika je veliká, že jo? Z celé Ameriky, kde si myslíš, kdo jim to dělal? A Kanady. Amerika a Kanada. Takže v Calgary. V Calgary našli nějakého zletníka, který jim tohleto udělali. Tak nevím, jak moc byli rádi, ale usiče. Jo. A potom my jsme i v tom roce měli vlastně, myslím, nějakých 139 bodů celkově. Playoff a základní sezona a oni za každý ten jeden bod vlastně do toho prstenu dali jeden ten diamant. Diamant, aha. Mhm. A pak je k tomu takováhle speciální krabička. Pak tomu mají takovouhle speciální krabičku, přesně. No. Já vím, že kolega, nebo tvůj kolega, takhle abych to řekl, tvůj kolega, legenda hokejová, mající 3 ty Stanleyovy poháry, Jirka Hrdina, o ně přišel nějak jednou, mhm, když mu vykradli dům. Dá se vůbec vyčíslit hodnota takovýhle věci? Jak na tohle se mi hodně lidi ptají a pro mě je to nevyčíslitelný. Jo. A já vím, že nějakou hodnotu to má, ale já vlastně odmala od nějakých 8 let hraju hokej a jak už jsem předtím říkal, já jsem to měl tak nějak postupně, ale když jsem se potom do NHL dostal, tak pro mě jsem chtěl ten Stanley Cup vyhrát a chtěl jsem to jméno mít na tom Stanley Cupu a je to něco, co se nedá vyčíslit, zkrátka ta hodnota, poněvadž kolikrát jsem se spotil, kolikrát jsem posiloval, kolikrát jsem byl sešívaný, kolikrát to bolelo a odříkání, kolikrát bylo to, že jsi si říkal, já už to nechci dělat, ale pak do toho jdeš znova, protože zkrátka to miluješ, ten hokej, a tak pro mě je to nevyčíslitelné. To věřím tomu. Ano, máš ty něco, co by si chtěl říct, co třeba máš na srdci, nějaký svoje téma, o který by si chtěl podělit? Svoje téma? No. Jako na cokoliv? Na cokoliv. Nebo něco třeba, co tě mrzí, co tě líto, co by si třeba chtěl, aby se nějak změnilo, ať třeba tady, nebo v Čechách, nebo něco, co tě tak jako napadne. Ty blá, to jsem... Pozdě, Stando, pozdě, nás nic dělat. Dokončíme tohleto, na co jsem se tě ptal, a pak se vrátíme tady k
tvé druhé prohře dneska. Dvakrát jsem porazil vítěze Stanley Cupu. Jo! Nejsem moc rád, no. Tak jenom se vrátím k tomu, jestli tě napadá něco, co by si rád, kdyby třeba i vzhledem k těm Čechám, jestli sleduješ dění doma u nás a tak, jestli prostě tě něco trápí, něco je ti líto. Něco jako trápí nebo mrzí, já vím, že teď je hodně různý ty apps a po telefonu, Snapchat a Facebook. Já si myslím, že lidi, co mě trápí, kolikrát dělají něco, co vůbec není, a spíš, aby zůstali normální, aby nedělali ze sebe něco, co to není. A mně se spíš líbí lidi, a kteří něco opravdu udělají, ale moc se o tom nebaví. A myslím si, že by mělo být víc takových lidí, než to někde ukazovat, že jsem něco udělal, hned to někam napálit, aby to lidi viděli. A to mě celkem dost zaskakuje, že jako kam až jsme se to dostali s tímhletím. Jo? Máš tak, pravdu, na to si s tím plácnu. Tak prohrál si, pamatuju, si prohrál, zvuk druhej si nezareagoval. Stano, tak mám pro tebe druhý trest, nebo úkol, ani ne trest, úkol, ale já jsem ti dopředu říkal, že pokud by si mohl, tak aby si přinesl nějaký dárek, což teda teď si prohrál, tak ten dárek musíš dát. Máš něco sebou? No mám. Proč, diváky, protože my s tím uděláme soutěž. Dobře. Takže ty věnuješ teď nějaký takový jako nechci říct luxusní, ale vzácný dárek do naší soutěže pro naše diváky. Co máš? Mám dres, vlastně tenhle dres, to byla jakoby replika, když jsme vyhráli ten Stanley Cup, tak jsme ještě dostali. Dostali jsme ještě jeden dres a ten vlastně daruju a podepíšu ho. Doufám, že se to bude líbit. Tak to je parádní. To je, hele, víš, že jsem rád, že jsi prohrál? Teď jsem fakt rád, že jsi prohrál. Takže tohleto je replika dresu z roku 2004 z vítězství Stanleyho poháru, kdy vyhrála Tampa Bay Lightning. V tomto dresu hrál Standa Neckář. Věnuje ho do soutěže. No, kdo z vás ho vyhraje, to se dozvíme příště. Stando, já ti moc děkuju, že jsi byl mým hostem. Taky děkuju. Krásně si povídal, bylo to super. A myslím, že naši diváci budou moc rádi, že tě uslyší, protože vlastně myslím, že neměli moc šancí se o tobě něco dozvědět. To je pravda. Zdravím všechny. Pokud chcete vyhrát jedinečný dres podepsaný hokejovou legendou Standou Neckářem, stačí odpovědět na jednoduchou otázku. V jakém roce byl Stanislav Neckář draftován do týmu Ottawa Senators? Za A 1993 nebo za B 1994? Své odpovědi zasílejte na adresu dailyshow@gmail.com. Amerika je doslova ráj pro filmaře. Sem si jezdí svůj americký sen plnit spousta mladých herců a hereček, kteří doufají, že se právě oni stanou novou velkou hvězdou. A jedním z největších filmových producentů jsou Universal Studios, která na stříbené plátno přivedla King Konga, Mimoně a nebo Jurský svět. A právě proto, že mě tohle místo neuvěřitelně fascinuje, tak jsem ho navštívil a vám radím to samé. Protože tady na vás čeká nezapomenutelný zážitek. O nás se říká, že co Čech, to muzikant. Ale nutno říct, že tady v Americe to platí taky. Vyjdete na pláž nebo někde na ulici a všude jsou nějaký šikovní muzikanti, na něco bouchají, hrajou, zpívají, zpěváci, kapely, zpěvačky. A já mám velkou radost, že jednu takovou mladou, nadějnou zpěvačku vám můžu představit ve své show. Jmenuje se Ella Carr. You want my love, boy, but I don't give it away.
Skvělá písnička, úžasný, super, bravo, bravo. Thank you. To byla vlastní, tvoje vlastní písnička, originální? I don't speak Czech, but yeah, my song. I have songs. I'm a singer. To find a lover, that's my song. So. A o čem to je ta písnička vlastně? I don't know. Aha. No, tak to je taky. No. Teď jsem tady, by se dalo říct, jsem trošku v ryti, ale no nic, ale já mám takový nápad, jo. Já tohle asi nezvládnu. Evidentně, no ale to jako na druhou stranu zase si můžu dovolit nějakou náhradu, konečně bych se mohl vychovat nějakýho nástupce, takže já se jenom vyměním, jo, nevadí ti to? Sounds good. Ok, jestli to sounds gold, tak je to sounds gold a já jdu na Gold Coast a prostě jdu, no nic, hele, vydrž, jo, vteřinu, wait minute, já si to tady. Yeah, sorry about that, he can't speak English, so I'll take over. You're good. Okay. So my first question is, when did you start singing? I get this a lot, and every single time I say when I was born, because I've been singing since I can remember, so that's forever. That's nice. Yeah. A very talented baby. Yeah, so, true. My second question is, who brought singing into your life, like, do you know? Well, it's definitely not my mom or my dad, because they can't sing. My dad is musical, but, you know, I would say mostly just being around it and listening to it, I just kind of fell into it, so. What's your favorite song you've written so far? My favorite song I've written? That's tough, because they're all kind of different and like mean different things. I really like Trespassing, that's on my EP, but I might go with that one. It's meaningful to me. That's good. Yeah. What inspired you to write it? A lot of stuff. Dumb boys, but no. Just life in general, basically. Do you know any singer or like band that's from Czech? You know, my dad has definitely played some for me, but I don't know any, like, off the top of my head. I don't blame you. I don't really either, so, Do your parents, like, either one of them play an instrument or something like that? My dad, he actually plays a bunch of instruments. He's pretty good. He picks it up and he can just play it. My mom, not at all. Not at all. Do they sing? Oh, no. I don't think I've ever heard my dad sing. Never. No. So you said your dad plays an instrument, so what's your dad's name? Stan Nekar. Really? Yep. The hockey player? Yeah, that's him. Wow. So your full name is, what is your full name? Ella Nekar. Wow. Yep, Ella Carr for short. Yeah. That's nice. Well, thank you for being here with me. Thank you so much for having me. It was a pleasure to be here and interview you. Thank you, you too. No tak to je z dnešní JD show asi už všechno. A příště se můžete zase těšit na zajímavý hosty, spoustu překvapení a hlavně pěknou zábavu. No a já se teď hezky projedu na tomhletom krasavci a vy se mějte. Tak čau.